tomhle starý pytli? Fuj! Abyste byli víc napjatí. Já to. Ale já to otevřu. Co to je? Počkej. Samý hady. Maminko, co to je? A vy jste nám to schovali. Tatínku, já vůbec nevím, co to má znamenat. Teď já taky nevím plný hraček. To musí být nějaká kouzla, nějaké čáry. To máte za ty vaše hříchy. Ale my jsme byli hodní. Tatínku, my asi žádný dárky nedostaneme. Dobrý den, děti. Co tady chcete? Dárky máte tak už